Piráti z Karibiku na konci světa je film, ve kterém je přiveden zpět do říše živých Jack Sparrow, Tia Dalma je uvolněna z lidského těla a je poražen Cutler Beckett. Příběh všichni známe, ale my se dneska podíváme na chyby, které se v tomto filmu nacházejí. Čeho si filmaři nevšimli a dostalo se to až k nám? To se dozvíte v dnešním videu, tak nezapomeňte dát odběr a můžeme jít na to. 15. místo. Těsně předtím, než vystřelili Pintel a Raggedy opičáka Jacka z kanónu, můžeme vidět, že je díra pro kanón značně poničena a víko chybí úplně. V moment, kdy je vypálen Jack, ale vidíme, že se díra zázračně opravila a víko je zpět na svém místě. Fire! 14. místo. Ve flotile východoindické obchodní společnosti můžeme vidět několik třípalubních lodí. V roce 1720, tedy 9 let před bitvou, však mělo královské námořnictvo jenom 6 takových lodí a ty pluly po celém světě, takže je nepravděpodobné, že by během pár let bylo vyrobeno mnohem víc těchto lodí a ještě by byla většina z nich poslána na bitvu do Karibiku. 13. místo. Když se Jack dívá na konci filmu na Maokun mapu a hledá pramen mládí, tak můžeme vidět nápis Ponce de Leon 1523. Je možné, že tvůrci mapy měli k dispozici špatné informace, ale Ponce de Leon vyplul poprvé k Floridě v roce 1513 a zemřel v roce 1523. 12. místo. Na konci filmu vidíme pana Gibse, jak leží na molu v Tortuze a spí s plyšovým medvídkem v ruce. Ten byl však vynalezen až v roce 1902, tedy přibližně o 170 let později. Loď? My jsme na lodi. Jacku! 11. místo. Když se Will dostal na Holanděna, tak si dával s Cutlerem Beckettem čaj. Ten si do ní přidával kostkový cukr, který ale ještě v té době neexistoval. Byl vynalezen až v roce 1843 v Dačicích v České republice a do té doby se používaly cukrové homole, které měly klidně i metr a půl a cukr se z nich odlamoval kladivem. 10. místo. Maokun mapa vede na spoustu míst a proto má také otáčecí mechanismus. Zároveň je ale také vyrobena z jednotlivých tyček, takže by bylo nemožné ji srolovat, kdyby byly tyčky jinak než v původní poloze. Nechcete to přeložit? Kapitáne Barboso. 9. místo. Těsně předtím, než je Endeavor rozstřílena, je na ní záběr ze zadu. Můžeme si za lodí všimnout vln, které nám naznačují, že je loď poháněna motorem. Ten ale samozřejmě ještě v té době neexistoval a tak se jedná o motor, který na pohánění lodi používali filmaři. 8. místo. Během první scény filmu vidíme číst úředníka seznam práv, která byla obyvatelstvu v souvislosti s vyhlášením nouzového stavu odebrána. Jedním z nich je i právo shromažďovat se, ale to bylo zapsáno v zákonech až dávno po smrti lorda Cutlera Becketta. Právo shromažďovat se zrušeno. 7. místo. Singapurský přístav, který jsme viděli na začátku filmu, je celý obklopený poměrně vysokými horami. I když tato scéna ve filmu vypadá dobře, tak ve skutečnosti je Singapur jen malý a poměrně plochý ostrov. Vrchol jeho nejvyšší hory totiž dosahuje pouhých 164 metrů nad moře. 6. místo. Když jsme viděli hrát Davyho Jonesa, tak se určitě spousta z nás soustředila na jeho chapadla, kterými si pomáhal. Ne každý si už ale všiml toho, že melodie stoupá, klesá a mění se nezávisle na tom, co Davy Jones hraje na varhany. Pokud se vám video zatím líbí, budu rád, když mu dáte like a pokud chcete top 50 chyb z tohoto filmu, nezapomeňte napsat do komentáře číslo 50. 5. místo. Překvapení ze změny strany bludného Holanděna překvapilo Becketta natolik, že vzdal snahu o jakoukoliv obranu. Když se procházel na lodi těsně předtím, než vybuchla, tak kolem něj poměrně rychle létaly kusy dřeva. Žádný z nich mu však nic neudělal a jenom se odráželi, ale při této rychlosti by mu určitě nějaký z nich způsobil nemalé zranění. 4. místo. Po svém rozhovoru s lordem Beckettem se Jack rozhodl utéct Endeavor zpět na Perlu. Způsob, kterým to udělal, asi nemusím nikomu představovat. Jack při odpálení kanónu nejen sám vyletěl tak, aby se dostal na Perlu, ale i zničil stěžeň Endeavor. Loď by se tak musela pomalu dostat do nějakého přístavu a tam by trvalo řadu dní, než by byla závada odstraněna.
I přesto jsme ale Endeavor viděli zanedlouho opravenou, a to když sledovala stopu z mrtvol, kterou dělal na moři Will Turner. Třetí místo. Jedním z největších momentů tohoto filmu bylo osvobození Calypso. Ta se na perle mnohokrát zvětšila a mohli jsme i vidět, že pod ní znatelně začala praskat prkna na lodi a vylamovala se stěžeň. Když se pak o pár momentů později ale perla zaklínila s Holanděnem ve víru Calypso, tak stěžeň překvapivě držela, i když by měla být s tímto poškozením vylomena. Druhé místo. Když se spojila černá perla s bludným Holanděnem pod velením kapitána Willa Turnera, tak to Cutlera Becketa zaskočilo natolik, že se ani nenamáhal vydat rozkaz proti útoku. Perla s Holanděnem tak začaly ničit Endeavor odpředu dozadu. Když však vidíme lorda Cutlera Becketa, jak jde od kormidla, tak koule na loď dopadají v opačném směru, než perla s Holanděnem pluli. První místo. Ke konci filmu vidíme, jak dává Barbossa příkaz k tomu, aby piráti přestřelili stěžeň Holanděna. Když Pintel a Raggety naládují dělo a Gibbs vystřelí, tak vidíme, jak byl Holanděn zasažen. Perla díky tomu mohla odplout, ale když o chvíli později vidíme Holanděna, tak nemá nikde ani stopu po zlomené stěžni. Tato loď je sice magická, ale sama se tak rychle pravděpodobně opravovat neumí.